Tak já myslím, že na PVA Expo Praha na výstavě 4Bikes vás ani nepřekvapí, že ředitel této výstavy jezdí na koloběžce. Dobrý den, pane ředitel. Dobrý den. Na vaší tváři vidím úsměv a spokojenost. Ano, jsem velmi spokojený. Náš veletrh má skvělou úroveň, přišlo spousta lidí, je tady spousta skvělých firm, které nabízejí kola prakticky všech světových značek, které se u nás jak dovážejí, tak vyrábějí, a diváci, návštěvníci si přijdou určitě na svý, když se přijdou podívat. Jsou tady kola, je tady všechno okolo kol a jsou tu úžasné doprovodné programy, to mě osobně opravdu nadchlo. Samozřejmě máme tady spoustu hal doprovodných programů, je tady prakticky 2000 metrů prostor v krytých halách, kde vidí každý den od pátku do neděle spousta věcí, hlavně trial show, kde skáčou cyklisti, kteří jsou, dá se říct, v evropském i světovém měřítku na špičce, takže je to opravdu adrenalinový zážitek. Pak samozřejmě máme i pro děti testovací dráhu, kterou organizuje firma Bezpečně na kole, takže i ty nejmenší si můžou projet dovednostní dráhu. Máme tady testovací dráhu horských kol, která je postavena z pump tracku, který jen tak nikdo neuvidí, takže zase máme tam asi 60 kol na půjčení. Pak tady samozřejmě máme taky elektrodráhu, která je upřipána opravdu lidmi, protože elektrokola frčej a samozřejmě populace stárne a potřebuje jezdit na kole a trochu pomoct do kopce. Veletrh navštívilo také několik olympijských vítězů. Ano, měli jsme to štěstí, že jsme měli tak skvělé sportovce a samozřejmě skvělí sportovci jezdí na kole. Takže byla tady olympijská vítězka Eva Samková, byla tady Martina Sáblíková, která samozřejmě je cyklistka a chystá se do Ria, takže samozřejmě ta samozřejmě bude jezdit na kole taky a trénovat. Pak tady byla Veronika Vítková, která byla samozřejmě stříbrná, no teda ve štafetě. A dneska přijede Radek Šimunek a včera tu byl ještě Ondra Cink. Cyklistika je dnes taky rodina a turistická záležitost. Já jsem nikdy neviděl tak komplexní prezentaci cyklotras celé České republiky jako tady. My tady chceme tomu návštěvníkovi nabídnout naprosto kompletní a komplexní informace a samozřejmě jak o cyklistice, tak o cykloturistice, tak o světě kol, o cestovních kancelářích, takže máme tady už pátým rokem projekt Kde jezdit, to znamená kompletní nabídku všech cykloturistických a cyklistických informací všech krajů České republiky, kde si zadarmo můžou lidi vybrat mapy, informace, ubytování a tak dále a tak dále. Jsou tady skoro všechny cestovní kanceláře, které nabízejí cykloturistické zájezdy u nás i v celém světě. Co vás nejvíc těší na té letošní výstavě? Na letošní výstavě skvělý počasí, skvělá návštěvnost a hlavně skvělá úroveň. Vystavovatelé letos mají úplně úžasné expozice a opravdu se mi to strašně líbí. A v porovnání třeba s Českou republikou a s Evropou, jak se na tom stojí výstava 4Bikes? 4Bikes je v současnosti jediná a největší cyklistická výstava v České republice.